Zdravím všechny fanoušky objevů a pokroku. Začíná česká věda. Srpnový díl natáčíme na zámku. Opravdu. Zde, v Průhonickém zámku, totiž sídlí Botanický ústav Akademie věd. V důsledku klimatických změn bude v budoucnu ohroženo mnoho různých druhů zvířat. Obzvláště citliví na změnu podnebí jsou obojživelníci. Musíme je pečlivě zkoumat, jinak se nám může stát, že jednoho dne už třeba nebudou žádní čolci. Chcete teda nějakého čolka vidět? Tohle je 17letá samice, čolka dravého. V přírodě tak v průměru žijí okolo 12 let. V přírodě se lehce rychle eliminuje ty starší jedince. Zajetí jsou schopni se dožít až těch 30 let. Umírají jako vlivem predátorů. Jednou jsem byl právě v těch kalužích u té hlavy a předběhl mě čáp černý. A opravdu byl schopný prostě vybrat celou kaluž, že tam nenašel ani jednoho čolka. A skutečně stál v té kaluži a komplet to vybral celý. Čolci jsou ektotermní živočichové, což znamená, že jsou přímo ovlivňováni teplotou prostředí. S příchodem klimatických změn čelí čolci otázce. Dokáží se jim přizpůsobit? Tým docenta Gvoždíka se proto zabývá mechanismy, kterými by se čolci s klimatickými změnami potenciálně vyrovnali. Při experimentech zkoumají, jak čolci mění své chování, fyziologii nebo genotyp v různých situacích a jaký vliv na ně mají změny prostředí a teploty. V našich zeměpisných šířkách, že se teplotní podmínky mění, že jo, na jaře máte chladněji, v létě nejvyšší to bylo, to zase klesá, že jo. Tady třeba v tomhle experimentu zjišťujeme, jak různé druhy čolků, které žijí ve společné vodní nádrži, se dokáží vyrovnat právě s těmito sezónními změnami teplotního prostředí. Jo, jakým způsobem to ovlivní jejich metabolismus a jejich pohybovou aktivitu, protože metabolismus a aktivita jsou základní atributy jak skoro všech živých organismů. Samcům čolka naroste v období před pářením takzvaný svatební šat. Jak vypadá u čolka v zajetí a jak u čolka v přírodě? Teď chytám jednoho samce, čolka obecného. Zrovna jsem vybral dobře vyvinutého samečka jako v plném svatebním šatě. Jo, můžete si všimnout, má krásný hřeben, který se táhne nepřerušovaně prostě od konce hlavy až po špičku ocasu. Když se podíváte blíž, tak vidíte, že má na zadních končetinách jakoby sploštělý prsty, jo, jako kdyby je někdo klepl kladívkem. Jo, a je to proto, že jo, aby se mu líp plavalo ve vodě. Jo, že jim se nevytvářejí plovací blány, ale právě se jim vytváří jenom takový úzký lém okolo prstů. Po spáření nakladou samice vajíčka. Jdu zkontrolovat, jestli samice nakladla vajíčka. Samice čolků kladou vajíčka tak, že v podstatě jednotlivě balí do vegetace. Takže prostě v každé nádrží máme dostatek. Jo, tady zrovna vidíte. Tady v podstatě vidíte ty vajíčka. Jo? Oni jsou v podstatě schovaný prostě tady v tom listu. Za jeden den je ta samice schopná nakládat třeba 25-30 vajíček, jo, a celkem jich naklade třeba téměř 400, nebo někdy i více. Ta samice zůstane několik týdnů jako ve vodě a postupně to balí, že ono zabalí to jedno vajíčko, to trvá tak 7-8 minut, krát 400, že jo, to je poměrně dost času. A když to balí, že jo, tak ona je v té vegetaci prostě nehybná, tím pádem je třeba vystavená útoku třeba nějakého predátora nebo podobně, protože oni to musí naklást těsně pod hladinu, aby tam byly dostatečné teplotní podmínky, aby se z toho vajíčka vylihla larva a aby pak dokončili včas vývoj. Těm larvám hrozí to, že když se budou vyvíjet pomalu, že ta nádrž vyschne předtím, než metamorfují. Když teda v té nádrži je dostatek vody, jak jsou schopni přezimovat jako larva a dokončit vývoj až na jaře nasledujícího roku. Ale právě v důsledku třeba těch klimatických změn tato situace je čím dál tím méně častá. I díky našim vědcům snad s námi čolci budou na pořád. To samé se ale nedá říct o řidičích. Je mi to líto, nedá se nic dělat. I koňských povozů jsme se museli zbavit.
čeká nás další díl ze série Co s námi bude. Autonomní vozidla v té nejodvážnější a nejprogresivnější vizi jsou vozidla, která budou jezdit sama, bez řidiče. Takže vozidlo nebude mít volant, nebude tam mít žádný knoflíky, budíky, nic takového tam nebude. Předpokládá se, že to se nestane naraz, jako že ze dne na den všechna auta začnou být automaticky bez řidiče. To přechodové období, kdy tam bude ten provoz pomíchaný, to bude asi nejproblematičtější záležitost, protože když budou všichni řízeni programem a tou umělou inteligencí, tak se dá předpokládat, že ten provoz bude daleko bezpečnější a daleko předvídatelnější, protože ta auta se budou moci spoléhat na to, že i to druhé auto bude s minimální chybovostí nebo s nulovou. Kdežto takhle tam budou lidské bytosti, které nejsou velmi spolehlivé ve všech případech, mohou se chovat nevypočitatelně a teď do toho přijdou ta auta, které to může zaskočit, ta velká nevypočitatelnost. Ale samozřejmě, že se to konstruuje tak, aby se to nestalo. Aut bude míň, nebudou stát na ulicích, budou řízený nějak na dálku, nějakým systémem, který to bude optimalizovat, takže jich bude na silnicích daleko, daleko méně, ubude nehod, to budou nešťastný pojišťovny z toho. Nebude mít smysl, aby bylo tolik značek aut, jako je dnes. Opravní servisy, benzínové pumpy, toto všecko a ten návazný průmysl, to všechno zmizí. A bude čistější prostředí, garáže nebudou. Bude to fajn. Bude to brzy. Já si myslím, že naši vnuci už nebudou umět řídit auta. Budou takový kroužky, kteří budou mít starý auta a budou si říkat, je, já umím řadit a ty neumíš, protože ty máš automat. A budou jezdit po vyhraněných trasách. U významných událostí se projede nějaký auto a všichni budou tleskat, že jede auto s řidičem a jak on to umí. Skoro tak dobře jako ten stroj. Bude to dobrý, já myslím. Tak jak zanikly koňské povozy a kočáry, tak zaniknou i tyhle auta, které řídili lidi. A odježdění po zemi vzhůru do oblak. Vášky. Víte, že vášky patří v říši hmyzu mezi nejdokonalejší letce? Některé druhy vášek dokážou vyvinout rychlost až 50 km za hodinu. Po spáření kladou samice do vody stovky až tisíce vajíček. A po vylíhnutí prožijí nymfy vážek pod vodou většinu života, některé až 5 let. Zatímco průměrná délka života dospělé vášky může být i pouhých 7 dní. A teď už nás čekají pergamenové zlomky, psané hlaholským písmem v církevní slovanštině chorvatské redakce. Kdo by neznal Emauský klášter, čili klášter na Slovanech v Praze? Ale věděli jste, že v něm ve 14. století díky Karlu IV. Ožila slovanská liturgie? O významu tohoto kláštera pro české písemnictví nám více poví doktor Václav Čermák. V současné době mám projekt na vydání všech charvátsko-hlaholských rukopisných zlomků v České republice. Jsou to pergamenové zlomky psané hlaholským písmem, a to v církevní slovanštině chorvatské redakce. Jejich vznik souvisí s fungováním pražského kláštera na Slovanech, který založil Karel IV.
A to písemnictví v té církevní slovanštině je spojeno tedy i se užitím slovanské liturgie. V tom klášteře fungovalo zhruba do počátku husitských válek. Jedná se o unikum v tom smyslu, že vedle chorvatského pobřeží byl klášter na Slovanech jediné místo, kde se užívala v římskokatolickém prostředí místo latiny slovanská liturgie. Je to velmi specifický jazyk, ve kterém jsou ty zlomky psány, je to tedy církevní slovanština chorvatské redakce, není to čistá staroslověnština. Tento klášter byl původně osídlen chorvatskými benediktýny, kteří měli od papeže povolení sloužit slovanskou liturgii v katolickém prostředí, ale zároveň měli ovšem povinnost používat pro ty svoje liturgické příručky specifické písmo, a to byla hlaholice, nikoli ovšem hlaholice kulatá, kterou známe z Velké Moravy, ale její mladší verzi, takzvanou hlaholici hranatou. Doktor Čermák přímo navázal na výzkum přední české filoložky doktorky Pacnerové, která zkoumala staročeské texty psané hlaholicí a zaměřil se na starší charvátsko-hlaholské památky z tohoto kláštera. Na konci 14. století, tím, že ta komunita toho kláštera na Slovanech byla chorvatská i česká, tak se vlastně stalo, že sice pro liturgii se používala církevní slovanština, ale tím, že tam žili i čeští, tedy benediktýni, tak vlastně došlo k tomu, že začala vznikat de facto taková česká anomálie, začaly vznikat staročeské texty psané hlaholicí. Z těchto památek je známá například česká Bible hlaholská. O tom, zda vedli Karla IV. K oživení slovanské tradice více kulturní či politické zájmy a proč vůbec založil klášter na Slovanech, není jasných důkazů. Pravdou ale je, že poukázal na samé kořeny českého státu. A na závěr knižní novinka. Připravte se na český knihtisk mezi pozdní gotikou a renesancí. A pod tímto kritickým drobnohledem se ukazuje, že husitské hnutí nebylo pouze slavnou kapitolou českých dějin, ale že mělo jako každá mince svůj rub. A ten rub už tak slavný nebyl. Česká společnost totiž stanovila pro svou existenci vědomně náboženské priority a tím se uzavřela opět vědomně do izolace a setrvávala ve středověku mnohem déle, než se české historiografii 19. 20. století, a musím říci, bohužel i v některých projevech dnešní historiografii jeví. Vezměme si třeba pojmy renesance a humanismus. To jsou pojmy, které až na velmi zřídké výjimky do poloviny 16. století jsou pouze prázdná slova bez obsahu. Zmíněnou knihu můžete vyhrát správnou odpovědí na otázku. Jaký řád působil v pražském klášteře na Slovanech? Za A. Dominikáni, za B. Františkáni, anebo za C. Benediktíni. Odpovědi zasílejte do 28.2018 na e-mail soutěž@avcr.cz s uvedením písmena odpovědi, jména soutěžícího a jeho bydliště. Výherce srpnové soutěže od nás získá knihu Český knihtisk mezi pozdní gotikou a renesancí, která byla nominována na cenu Nakladatelství Akademia 2017 v kategorii slovník nebo encyklopedická publikace. A jsme u konce. V srpnu si nezapomeňte vzpomenout na jednoho z největších českých vynálezců. Přesně před 20 lety vědu navždy opustil geniální Otto Wichterle. A nezapomeňte se dívat zase příště. Vědě zdar!